Loňský finalista první florbalové ligy Excelsior Havířov zahájil sezónu úspěšně na palubovce Chomutova. Hostům se povedla především první třetina, kterou vyhráli 4-0. Chomutovským se podařilo do zápasu vrátit ve druhé třetině. Stíhací jízdu si ale zkomplikovali nepovedenou přesilovkou, ve které inkasovali dvě branky. Ve třetí třetině domácí konečně srovnali na 6-6, když se prosadil Tomáš Novotný. Publikum ve sportovní hale ale schladil v poslední minutě gol Tomáše Vlacha, který definitivně zajistil 3 body Havířovu.